Dobrý den, jmenuji se Petr Bareš, jsem realitní expert a lektor společnosti MM Reality Holding. Vítám vás v Křeslicích v Praze 10 a pokud hledáte opravdu kvalitní dům, vybavený prvotřídními materiály, s okrasnou zahradou a bazénem, v klidné části ve slepé ulici a přitom v Praze, tak jste tu správně. A srdečně vás zvu na pohlídku, pojďte se na ní podívat. Má výbornou atmosféru, naleznete v něm bezpečí, soukromí i komfort. Pokud svůj dům snů hledáte, zavolejte. Těším se. Naschledanou.